Vzhlížejme vzhůru k andělskému kůru, co troubí, co zpívá své magloria. Pán kázal jíti ku hvězdě. Já bych si to vzal ještě jednou? Ty? Ven. Já nemůžu za to, že zpívají falešně, že mě pletou. Ty? Ven! Takže já vás vítám u dalšího videa, dámy a pánové. A dneska mám v plánu udělat vánoční vaječný likér, na který se hodně těším. Tak jo, pojďme na to. Tak jo, dámy a pánové, na tento vánoční vaječný likér budeme potřebovat jak 8 žloutků, tak i 300 gramů cukru, smetanu, kondenzované mlíko neboli selko, mlíko, rum a vanilkový cukr. Nejdříve v hrnci si smícháme jak 8 žloutků, tak i také mlíko, tak i také cukr a smetanu. No a teď směs rozšleháme mixérem. Směs v hrnci dáme do vodní lázně a zahřejeme na mírném ohni. Poté, co směs zhoustne, vydáme ji z lázně a necháme ji vychladnout. Mezitím, co mi ta směs tady chladla, museli jsme jít, dámy a pánové, do kolínské nemocnice. Jelikož jsem odpoledne zlobil naší kočku Cecílii, která mě škrábla do oka. Do vychladlé směsi přidáme jak kondenzované mléko neboli salko, tak i poté vanilkový cukr a rum. No a hotový likér můžeme nalít do láhví, dámy a páni. Likér máme nalitý, dámy a pánové. A teď mi zbývá jen vám popřát šťastné a veselé. Mějte se krásně a ahoj. Jo, a dávám dobrou radu, nezlobte kočky. Tak jo, dámy a pánové, na tento vánoční vaječný likér použijeme 8 žloutků,
300 gramů cukru, 30% smetanu, 2 kondenzované mlíka, 1 vanilkový cukr a 0,5 litru rumu. A teď na chvíli předávám slovo mojí mamce. Dobrý večer, já vás zdravím a chci vám jenom říct, že než Marťa dokončil tohle video, tak jsme vyzkoušeli ještě jeden recept a ten se nám zdá o moc lepší. Nakonec jsme tam nedali mléko při tom druhém pokusu a dali jsme tam místo toho raději 2 kondenzovaná mléka. Příprava je kratší a likér je lepší a hustší. Takže vám doporučujeme tento poměr ingrediencí. A přejeme vám krásné Vánoce a ať vám likér chutná. A já vám také přeji krásné Vánoce. A společně se uvidíme v roce 2022. Mějte se krásně a ahoj. Ahoj.